Zdravím, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska se podíváme opět na server Syndicate, respektive na to, jak si vydělávat. Jeden z mých obvyklých návodíčků úplně na nic, ale některým pomůže. Jak vidíte, ocitli jsme se na metinech 75 a no, prostě jsme tady a ukážeme si, co si tak vzít z těch metinů, co potřebujete na to, abyste si je vůbec dali a tak podobně. Však znáte to, takové ty blbůstky. Chtěl bych ten návod udělat trochu kratší, abych ho dostal na YouTube co nejrychleji, protože jsem už dlouho nic neuploadnul, mrzí mě to, ale prostě nebyla nálada. Prostě ani nebyl čas, protože doprčic, protože škola a tak dále, sice se vůbec neučím, ale přijdu vždycky vysušený jak ponožka z té školy a řeknu si, no co, natočím to zítra, přece se neposerou, ale tak jako fajn. No, takže z metinu 75 nám bude padat následující prud zlata, třeba i 2 miliony, jak můžete vidět, zlaté klíče a runy, potom vedlejší drop z toho metinu, vlastně ten méně častý jsou rukavice, expáky, kameny duše. A jeden z nejlepších dropů, co vám může padnout, je mapa pokladu. Mám ten pocit a jo. Myslím, že to je mapa pokladů, která se prodává cca za 100 milionů a více. Takže, proč bereme zlaté klíče? No proč asi? Budeme s nimi otevírat zlaté pokladny plus, protože ze zlatých pokladen plus padají perly a perly se prodávají za hodně. Prostě hodně. Bílá perla má cenu cca 16 milionů, což je docela pálka. Ale ta cena taky se rovná tomu, jakou práci vynaložíte mezi tím, než k ní dosáhnete. Protože bílá perla samozřejmě nepadá z každé té zlaté pokladny s plus. Musíte si dávat pozor, abyste otvírali zlaté pokladny s plus, protože se zlatých pokladen bez plus dropnete velké... Však víte. No. Co dále? Takže runy prodávají se, myslím, cca 300 až 500k kus, podle toho, kolik je ochoten zaplatit ten mamlas, co je kupuje. Nebojte se, že byste je neprodali, protože vysoké levely ty runy prostě potřebujou a ten, kdo je líný založit si dropa nebo ty runy brát ve swampu, protože tam dropují mnohem víc jungu, si ty runy prostě kupuje. Takže tak, co dále? Dušák samozřejmě 2 až 2,3 mega. Jo, mimochodem, tyhle ty zdobené šperky, zdobené ebeny, jsem koupil na tržnici za 1 milion jangu. Ne za 1 miliardu, za 1 milion. Myslím, že jsou úplně perfektní. 20 org, 20 ezo. Myslím, že je to OK. Asi si je nechám, protože hodlám tohodle varavy expert do swampu, abych vám mohl dělat videa, pokud mi můj notebook dovolí. Takže tak. Myslím, že je to super úplně náhoda, byl jsem z toho fakt úplně na větvi. Co dál bych vám pověděl? Jo, jsem v Tekashimově cechu, takže to znamená samozřejmě, že jsem žlutá říše. A jmenuji se Nuoshi. Co dále bych vám pověděl? Už vůbec nevím. Já už vůbec nevím, co bych vám pověděl. To je hrůza.
Revy, tobě úplně dochází slova, dej si pár facek, nenatáčej ty videa, je to úplně hrůza. Proboha, jak můžeš točit videa, okamžitě si jdu vydloubnout oči, čau, vypínám to, dislike. Takže tak. Doufám, že se vám video líbilo. Příště vám možná ukážu, příště vám ukážu, jak dělám MHčko a potom příště, vlastně příště, bych vám možná ukázal, jak se dropuje z těch zlatých pokladen, jak často asi ty perličky padají. Nějaké ty perličky samozřejmě vypadnou z každého, koho mám na Facebooku občas. Občas se tam vážně klepu smíchy. Tímto bych chtěl pozdravit Tess, nazdar Hrošíku a takže já se s váma loučím, mějte se pěkně, fapujte často a čau.